Teda, tak to zkusíme. Děkuju tak moc, jo. Tak já ti koupím ty rohlíky a přijdu. No, a hned, jo? Dobře. Pa, pa. Ahoj. Tak můžeš, je to super. Ještě ty rohlíky musím koupit. No, konečně táta, super. Hala, se ještě spolu vyřídíme. Tak tohle to je Janička. Dobrý den.
Já jsem vám tady něco přinesla. To nemusela být. Tak se pojďte spustit se jednou květou už. Tak je to už na výbuci. Děkuji, maminko. Wow. Chutná, chutná. Jo, to je, co jsem ráda. Já mám taky hlavu. Bohušku, taky si jdeš. To nerozkoušu. Já jsem zapomněla promy. A co Jana? Tamhle. Tak taky si nabídněte, děvče. Děkuji. Jste milá. Ale je to už kvůli, já už asi budu muset jít. A proč začínáme tady? Máš milou? Kam byste chodili? Já už vás nechci mít. A proč? Teď tě mám tu hezky. Tady zůstaň, ale já to musím. Počkej, já tě doprovodím. Neby došlo kampár. Mamiko, já hned přijdu. No, co to je hned? Hned? No dobře, tak jo, tak pusinku, jo? Jo. No, tak se opatruj, jo, opatrně, dávaj pozor na silnici. Děkuju. Na shledanou. Na shledanou, taky. Ježi, maminka, počkej, maminka. Ano, mami? No Květoušku, tak kde jsi? Už je to 5 minut. Počkej, mami, hned se vrátím. No, takhle pozdě nebudeš přeci venku, už je 7 hodin. Promiň, já už jdu. No, ahoj. Ahoj. Kdo to byl? Mamka, mám, prosím, promiň, já už tohle nemůžu dál snášet. Mě ta tvoje mamka leze na nervy. Furt ale proč? Teď tě furt otravuje. No tak má starost, je to mamka. Je to normální. Mě, moji rodiče mi dávají aspoň trochu volnost, to tebe furt kontroluje. A teď mě taky dávají volnost. Mě už to nezajímá. Asi se rozejdeme prostě. A proč? Ahoj. To nejde. Tak je trošku tohle mi nedělej. Vidíš to? To ne.
Vítoušku.